Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Dobrý den, já mám tu na odpad. Jo, to dál. Tak kde pak to máte, tady paní domácí? Tak já vlastně ani nevím, co vy máte za pacienta. Dřez? My máme dřez, odtíká možná do toho nalil všecko možný. A je. Jako teď jako od tohle, ale když se to víc naplní, tak prostě, nebo když umývám nádoby, tak on se za chvilku zaplní a prostě to neodtíká, ne? No, takhle. Za chvilku, jak se naplní, no. Tam jdou bublinky. To je jasný, to se plní a uniká odsud vzduch. No, tak, tady jsem, tady to všecko hodil. Tak. Tady už to kape, ale teď já nevím, jestli vy tam máte 40, anebo jestli je tam, ježišmarja, co to je? To je vlepený dovnitř. Dobře. Tak tady má, to je nepříjemný. Pod váma je patro. Tam je taky dřez? Jo. Žádný problém? Ne. Ten dřez je na stejném místě jako tady tenhle? Nebo je umístěný někde jinde? Ne, taky takhle. Plus minus, no, ale myslím, že takhle stejně. Je to přístupný, nebo tam bydlí někdo jiný? Bydlí tam rodiče. Jo. Můžeme to zajít vyzkoušet? Jo. Pro jistotu? Abych nečistil něco, co je ucpaný třeba ve sklepě, víte? Jo, jo. Dobrý den. Jenom potřebuji pustit vodu do dřezu, jinak nic. Dobrý. No, to je dobrý, já se tady kouknu. Stačí studená je doprava? Studená, to je dobrý, to je akorát. Super, tak já jenom se ještě kouknu tady, jak to máte připojený. Ne, neřešte to vůbec. Ale to bude asi stejný, jo, to je taky 40 a je tam ta přechodka. Jo. Takže tady je potrubí v 50, jenomže je to vlepený dovnitř. Na vrchu bude taky 50, ale je to vlepený dovnitř, takže pro mě nerozdělatelný zřejmě. Jo, no nic, musíme to uvidíme. Ano, takže s tím problém není, takže je to ucpaný někde mezi patrama. Jestli je to ve stejném místě, tak je to ucpaný někde vlastně v tom svodu. Jo, děkuji moc. Tak. Když vás tam náhodou zaberu, bude tam něco důležitého, musím vás vystříhat, nebo je vám to jedno? No radši mě vystříhněte, já Vystříhat. nepotřebuji být všude. Jasný. Není problém. Tam to dál vede v 50, ale tady je to redukované na 40. Nechápu, proč to ten dotyčný takhle udělal. Ještě navíc to dopojení tím husím krkem taky není ideál. Ale jo, třeba prondem. Tak, to mám konec tady. Budete něco potřebovat, nebo je zatím teď něco nějak tohle, nebo... Teď vás vlastně nebudu potřebovat. Já to nepůjdu jenom tady vedle v místnosti, já si tam půjdu jenom něco udělat. Já to jenom zkusím postrčit. A hele. Už, je by to bylo tady? Ne. Já potřebuji zjistit, jestli projdu dál. Ale jo, projdu dál, je to dobrý, tak to vezmeme tlakem. Vyčistím vám to tlakem po stěnu, pak to zkontrolujeme kamerou, aby bylo jasný, že je to čistý, jo? Já si sem dotáhnu tlakové čištění a jde mi trošku vody, ale tady je to jedno, tady je dlažba, tak je to v pohodě. Jo. Budete to mít vyčištěný, mělo by to být jak nový, pokud tam nebude teda vodní kámen. Ale mělo by to být v pohodě. Dobře. Jo, tak já si jdu pro věci. Já se jdu napichnout do vany. Tak. Studená doprava, že? Ano. Jo. Kuš! Není koncovka. Říkali, že ještě, že tady máte dlažbu. Vyšplichlo to moc? Ne, nic to, Tak možná šel jenom vzduch zatím. Já jsem tam nenašroboval tu druhou vadici, no. Pustil jsem do toho vodu. Něco určitě vyšplichlo. Tady to má mokrý.
Do prčic. To se nepovedlo. No, to je tak, když člověk spěchá. Jo, to je. To já mám ještě dneska jet Máte ještě toho? ještě 2, no. Jo, takže opravdu jako... Jsou dny, kdy neděláte nic a jsou dny, kdy se to tak nazbírá, že... A samozřejmě každý to potřebuje uvolnit, že jo, nikdo nechce čekat. No a u nás tady právě jsou vody a to, takže návštěvy a vaření a to. Samozřejmě. To je tak vždycky, to je normální. Z toho si vůbec nic neděláte. Já jsem právě spešel na kuchyňský odpady, pořizoval tady tohle, protože s tlakem z auta ty hadice to hrozně dlouho trvá, než to člověk roztáhne a musíte napouštět vyrovnávací nádrž a kdesi co si a tohle má přijatelný tlak. I průtok má 11 litrů za minutu, což je super, takže na to bohatě stačí. No. Bohužel někde to je udělané tak, že to nejde použít, že ty odpady jsou prostě tak blbě udělaný s ohybama, že to tam neprojde. Doufám, že nikde nic nepoteče. Kdybyste slyšela, že někde něco teče, okamžitě mě dejte vědět. Křičte. Já doufám, že to bude dobrý. Jo, mělo by to být fajn. Takže já to tady nahodím. To by měla být rychlovka. No jo, chtělo si to předtím rozmotat. To jsem neudělal. Měl jsem si to předtím rozmotat. Jo, no, dobrý, paráda. Aha. Ale teď se to tam někde zatočilo a... tak teď už to dobrý není. Že jsem nedržel hubu. Odpad máte zprůchodněný, ale někde jsem se tam seknul v něčem. A nevím v čem. Ale úplně natvrdo.
No, to teda jo. Kdybych to čistil řetízkama, tak to projíždím tam a zpátky, musel bych tam dostat vodu k tomu. Tady to čistí voda. Je to šetrnější potrubí a je to. To je super, no. Jo, takže tohle jsem měl vlastně vevnitř, takže dá se říct, že 4 metry jsem byl určitě světej. No tak to je super, no. Jo, nemusíte mít strach, že by to tam zůstalo všechno to Někde. uteklo. Jo. Já to prohlídnu kamerou. No, trošku bakaná. Jako očistíme. Už je to lepší. Já mám špinavý monitor, jo, takže... No to je, při takové práci, to je jasný. Tak. Vyměňovat. Nahrávání. A jdeme tam. A je koleno. A tady všude vidíte ty bílé částečky, to je. A doufám, že tou kamerou projdu, já můžu maximálně na těch 4 metrů. Jo, tady byl všude vlastně usazený tuk. Ještě jsou tam nějaký zbytečky. Jestli to chcete, můžu to projít ještě jednou těch zbytků. Ale to jsou fakt zbytečky. Berte to tak, že ta kamera má 14 mm. Jo, že to zvětšuje, že? Přesně. Jo, to se díváte na obrovský kus tuku a ona je to šupinka, která má milimetr a ty trysky, ta hadice má 3 trysky. Tady je jasně vidět, že tohle je spodek, jeden paprsek, druhý paprsek a třetí paprsek. Jak jeli ty paprsky? Já bych s tím musel otáčet, jo, když to strčím dovnitř, že ono, jak se to ovládá jednou rukou, tak to otáčení je složitější, zvlášť když to potrubí je takhle úzký. Takže můžu to zkusit projet ještě jednou, jestli chcete vyčistit vám to jako líp od toho tuku. Já nevím, co myslíte, jako, že to už tak, jak teď by to jako prolít nešlo třeba, jako, že když by se to prolilo, to už asi nevezme, Jako tak je ten krtek nebo něco takového, jako, že to... Zbytečný prachy do toho strkat. Podívejte, a máte to vlastně, a tady je asi ten ohýbek, kterým jsem se sekl, takže Jo, do něho aha, nepůjdu. no, Jo, nepůjdu no. do něho. Nebudu to riskovat, že tam zůstane vyset kamera. Sotva jsem z toho dostal tu trysku. Tady je vidět, že to je pravouhlý koleno a už těch ohybů na to asi bylo moc. Jo, že je to 4,5 metru. Takže já to projedu ještě jednou? No, když tak to zkuste, Jo, já teda to vezmu ještě, ještě ať jednou. to je v cajku a... Já to vemu ještě jednou. Jinak potrubí vypadá pěkně. Jo, tak to je to, my jsme tady žádný výhled. A Žádný to ještě velký- manžel nadával, že to je z toho pečení, že ten tuk se tam, jo, a já se snažím, jako, když je to fakt hodně masný, tak to úplně bohem, no. Nazbírá se to vždycky. Vždycky se to nazbírá. Jako tomu se člověk asi neubrání, jo. Neubrání, jo. Já to projedu tedy ještě jednou, vím, že jak máme daleko, už tu hadici mám označenou. Že už dál nesme to, že? Už je to načatý, že jo, už je tam odřenej ta ochranná vrstva. Protože jak jsem se to snažil dostat vlastně ven, tak dole to bylo v jedné hraně a tady byla na vrchu druhá hrana, o kterou jsem to třel. To bylo největší 2 místa, kde to dostávalo na prdel. Tak, fekálnici, a já s tím zkusím vydupat. Hotovo! Takže akorát to musím dělat znovu. Tak. Nahrávání. Ale já nebudu vidět vzdálenost. Ale vím už kam jedu. Tam je ten nohy. Podívejte, hele. Zatím vůbec nic. No, to je paráda. To je definitivně pryč. A tady je konec.
Jo, To tam je je to koncept toho tak líbu. bílý, že to je až neuvěřitelný. Tady je to koleno, přes který den jdu. No, teď to ukazuje 4,96, ale já jsem to nevynuloval. No, nikde se vám tam nedrží voda. Tohle to je spodek a tady to bílý, podle mě to tam byl tuk nebo něco usazený, ale na tom nic teď není, jo, to je kompletně pryč. To je hladký, vidíte, že to má pravidelný kulatý tvar, tam není nic. Úplně v pohodě. Paráda. Jo, jak byly ty pásy toho tuku, tak to je pryč. Tu spíš bych řekl možná, že to už zůstaly nějaký stopy jako na potrubí od Jo, toho, že jak to tam je- byly ty jo, usazeniny. Jo, že to změnilo to potrubí barvu, protože ty stopy toho tuku, co tam byly ty pásy, tak ty jsou pryč. Tak, studená, že jo? Jo. No, vy pohlídáte dřez, když můžeme vzít vlastně ten se hlídá sám. No. Pokud ho máte napojený teda. Jo, máte ho napojený. Natřepat. Napuste oba dva, to bude nejlepší. A zastavte to, já se zatím začnu balit. Tak, paní domácí, pojďte se podívat, jak vám to otíká. Tady vypustíme první asi tam. Téhle. Doufám, že to tady někde neteče. Ne, vypadá to, že je to dobrý, včetně těsnění. A vypustíme ten druhý, co to může hádat. No paráda, to se vracelo z jednoho do druhého. Ne, teď se vám nic vracet nebude. Dokonce se tady tvoří vír. Tam uvidíme, teď je to potrubí totál plný, jo. To je... Dívejte se. Super. Paráda. A teď přijdou ze zpoždění, to tam vytíká ze dřezu ven. To je docela nápor, že jo, na to No potrubí. to jo, no. A to se nikdy nestalo, že by jim tam to teda vytíkalo. Že co? Že se to nikdy nestalo. To by muselo být ucpaný směrem jako od nich dál. Od nich směrem dolů. No, takže Paráda, tak jo, tak moc krát. já mám hotovo. Takže fekálnici, zadařilo se, naštěstí. Zdar na další zakázce.